Někdo to označuje za malé předčasné finále, někdo tomu říká souboj titánů. Tak či onak, šlágr dnešního dne je to více než jasný. Sinners proti Entropic a zcela parádní závěr prvního hracího dne. David Kapar z Holacina, Milan Striker Švejda samozřejmě opět připraveni. A pánové, jak se těšíte na tohle utkání? Tak tohle to je vyvrcholení dnešního večera, takže na tohle se musí těšit úplně každý. Já si naprosto souhlasím, prostě to jsou dva týmy, které očekáváme, že budou mít určitě šance na postup do playoff, takže podle toho to ten zápas doufám bude vypadat. Tým číslo 1, domácí král, šampioni z Liberce. Přívlastků by si tým Sinners eSports zasloužil spoustu, protože za celý rok vyhrál naprosto vše, co mu na domácí scéně přišlo pod ruku, a to i přesto, že šlo o zbrusu nový celek. Sestava Sinners by se dala nazvat jako All-Star z domácí scény, ačkoliv jen jeden hráč má ve sbírce český titul. Stále dokola domácí jednička, stále tým, který je vlastně neporažený na domácí scéně. Ne samozřejmě co se map nebo třeba nějakých zápasů týče, ale co se týče konečného součtu. Do jakékoliv domácí soutěže nastoupili, tu dokázali vyhrát. Což znamená, že prohráli 6 map ze 38, neprohráli jediný zápas, byly to jenom prostě 1-1 v Saska League a takový prostě nějaký BO jedničky sem tam, ale neprohráli jedinou BO trojku. Nejblíže vlastně k prohře byli ve finále Tip Sportku ligy, kde už je Esuba měla skutečně na kraji. Nicméně je tady ještě jedno jméno, které zde nezaznělo, je to jméno celku, který se týmu Sinners postaví. Dámy a pánové, představujeme Entropic. Kvalifikační boje na Vodafone MČR v CSGO byly napínavé až do posledního týdne, o čemž nejvíce mohou povídat hráči týmu Entropic. Jeden z českých profesionálních celků vznikl až v létě, takže musel při každé příležitosti sbírat bod za bodem, aby se na MČR vůbec stihl kvalifikovat. O jeho postupu nakonec rozhodla až poslední mapa toho úplně posledního turnaje, kde mimo postupovou osmičku odsunul tým Brut. V čele sestavy organizace, která bude mít na českém mistrovství svoji premiéru, je zkušený in-game leader Lekr. Ten po angažmá v Brut a Esubě hrál půl roku v zahraničí, odkud se vrátil právě kvůli sestavě, kterou si pod křídly Entropic dal dohromady. Pro své parťáky nešel Lekr daleko a naverboval 4 své bývalé spoluhráče a k tomu si vybral trenéra Forgiho, který v Entropic už před vznikem týmu pracoval. Tým se může spolehnout na všestranné dovednosti Aita, odstřelovače par excellence Kapsena i entry fragera Daxena. Celou sestavu pak uzavírá nejméně zkušený Honest. Entropic si při svém vzniku dávali opravdu vysoké ambice, po 4 měsících společného hraní je však zatím nenaplnili. Právě Vodafone MČR 2020 tak může být zlomovým bodem, podle kterého se letošní rok bude hodnotit. Co se dá očekávat od téhle draft fáze, co se dá očekávat za picky, co se dá očekávat za bany? Tak myslím si, že od Sinners uvidíme ban Trainu, protože ten banovali celou sezónu a víme, že to je potvrzené. To mírně mě překopuje ten ban Vertiga, vzhledem tomu, že tam je docela otevřený overpass, ale na druhou stranu docela to chápu, protože Sinners ho mají doopravdy silný. Pick Dustu, to už jsem tady říkal už při těch sázkách, že tam byl naprosto docela dost evidentní, už jenom protože Sinners na něm hráli snad jenom jediný zápas proti české scéně za celé léto. A se samozřejmě ho vyhráli, to bylo proti sobě na tom Decideru v té Tip Sport Cool Lize, v tom finále, kde naprosto přejeli, ale prostě nemám tolik zkušeností proti české scéně, jako na všech ostatních mapách, v podstatě kromě Trainu. Takže Dust tam dává hodně velký smysl, co se týká picku Entropic. To Inferno mě mírně překvapuje, už jenom proto, že jsem čekal, no vlastně nečekal, protože Vertigo zůstalo banutý, takže kdyby tam nepřišlo ten Vertigo ban, tak by tam určitě přišel pick Vertigo od Sinners. Ale zbytek si myslím, že docela dává smysl, už jenom proto, že Sinners se rozhodli banovat toho Nuka, kterýho mají hodně společného, si myslím, že oba ho mají jako silnou mapu. Zatímco Overpass si myslím, že Sinners na něm jsou ještě neporažení, mimochodem za celé léto na české scéně, mají na něm myslím skoro 9-0. Takže tam dává smysl, že by se nezastřeli do něj. Skoro by mě až překvapilo, že Entropic jim to dovolili, že ten overpass nezabanovali před nima. Ale věřím tomu, že už jenom kvůli té přípravě, která probíhala před mečem, tak tam prostě nějaké změny mapu budou mít trochu fokus. A samozřejmě na Sinners je tolik dem, že tam je příprava prostě možná hodně silná. Takže asi vzhledem tomu vidím docela
důvod Entropic tam nechat ten overpass. Teď je na čase, abychom si my vlastně prošli, co očekáváme od tohoto duelu, co se z konečného součtu a tedy konečného výsledku týká, neboli pojďme si říct naše vlastní predikce. Opět mi dovolte začít. Entropic a Sinners. No, duel dne, už to padlo několikrát. Sinners jsou jedničkou, to je nespochybnitelné a Entropic je jeden z těch týmů, který by je nemohl, ale možná i měl vyzvat. Já od tohoto duelu očekávám tři mapy. Očekávám, že první mapa bude velice vyrovnaná. I přesto, že Entropic by měli na DAS dvojce mít nějakou určitou výhodu. Skrze to, že tu mapu mají natrénovanější, Sinners nejsou banda hlupáků. Oni předpokládali, že DAS dvojka bude dost možná. Právě ten pick, se kterým Entropic půjdou do tohoto utkání, přesto mi to nedá. Říkám Sinners, ale říkám 2-1 a říkám vyrovnané utkání, které rozhodně pro ně nebude snadné. Já s tím souhlasím v podstatě. Ten Dust je, už jsme to tady říkali při tom předchozím zápasu, prostě Dust je mapa, na které se dokáže dost jednoduše překvapit, protože prostě je tam, jsou tam hrozně jednoduché pohyby, které týmy mohou udělat a prostě překvapit tím oponenty a rozdělit tím úplně mapu a prostě CT mají s tím dost velký problém. A to stejně vlastně na druhé straně, pokud máte hodně silné individuály a prostě zavřete ten long, například pokud máte dost dobrý long control, tak tam z toho můžete dělat hrozně velké věci, takže prostě Dust je mapa, na které by v podstatě, nechci říct kdokoliv porazil kohokoliv, nechci být takový to klišé, který se říká vždycky o Dustu, ale rozhodně je to asi tak nejvíc jakoby random mapa v celém poolu. Kapi, tvoje predikce na tohle utkání? Moje predikce bude možná překvapivá. Všichni máš, protože, nebude. Protože máme tam Dusta, což si myslím, že tam Entropic umí hodně dobře zahrát. Dal jsou tam potom mapy jako Inferno Overpass, to jsou mapy, které Sinners odehráli, to je desítek map. Entropic se podle mě připravovali intenzivně, protože mohli předpokládat, jaké mapy se budou hrát. A samozřejmě si myslím, nebo furt to mám tak daný, že Sinners nejspíš vyhrajou celé mistrovství České republiky, ale tenhle ten úvodní duel si myslím, že bude pro Entropic. První tip na Entropic, Strikera ještě... A stejně tam dali sebe, vidíš to. Ještě tip neplatí. Tip Mila, ne? Ty si to sice ten duel zhrnul, ale myslím, že přesný tip na vítěze nepadl. Já jsem říkal, že souhlasím v podstatě s tím 2-1, ale bude to prostě neslušenom kvůli tomu overpassu, který bude poslední, protože je to taková podobná situace, jako byla Serinec, kdy prostě tu mapu Entropic téměř nehráli, prostě mají na ní docela málo zkušeností, co se týká oficiálních zápasů. A na těch, i když máte hodně natrénováno, tak v podstatě hodně záleží. Na těch nejvíce přijdete na to, prostě kde máte ty hlavní chyby, kde na tom vás nejvíc panečnou v podstatě. A ve chvíli, kdy budete záviset v podstatě jenom na čistě na tréninku, tak prostě v tom průběhu toho zápasu tak přijdete na věci, které prostě jste zjistili, že jste nefixli a v Sinners jsou týmem, který jsou schopni tohle využít, zvlášť jako tým na overpassu, který je tady neporažený, takže z tohohle důvodu vidím to tak, že ať už Dust nebo Inferno, tak si myslím, že Entropic můžou vyhrát. V podstatě jedinou šanci pro Entropic vidím, kdyby to vyhráli 2-0, což samozřejmě zní jako docela dost velký úkol, ale vzhledem těm mapám, tak si myslím, že to je jejich jediná šance. Uvidíme ještě, jak se k tomuto utkání vyjádřil Blade, to naštěstí neuslyšíme, jenom uvidíme celkový výsledek. Nakonec tedy Sinners, je to až 3-1 pro ně, uvidíme, jestli komentátorská dvojice D-Tain a Storm na tom něco změní. Tak samozřejmě rád bych, ale myslím si, že asi ne. Myslím, že dneska ta práce analýz desku je tak skvělá, že nám se těžko bude něco dodávat a těžko se nám tady bude říkat něco nového. Samozřejmě z pozice ambasadora, tak vidím do týmu Sinners, vím, co se tam teďka děje a vím, jak na tom jsou a jsem si 100% jistý, že tam není jiná myšlenka, než vyhrát mistrovství České republiky. Abys mohl vyhrát mistrovství České republiky, musíš vyhrát ty zápasy, které se v něm hrají a tohle je jeden z nich, takže já se přikláním na stranu, že tady Sinners odejdou vítězně z tohoto duelu. No, tak co stopneš? Tak ta volba, co se týče mého piku, tak taky půjdu pro stav 2-1. Bude to pro Sinners a je to z toho důvodu, že Sinners umí tady ty těžké zápasy, moc dobře ví, jaké to je popasovat se stresem a vlastně i tady ten úvodní zápas, který je jeden z těch těžších, ale ta skupina, mluvilo se o tom dostatečně dneska, tak ta skupina sama o sobě je skupinou smrti, takže tady každý zápas může víceméně být rozhodující.
No rozhodně, já si myslím, že tohle je perfektní start, ačkoliv, jak říkáš, někteří lidé by mohli být smutní, ale uvidíme sami, co si nám oba týmy připraví. Aktuálně tady začínáme na první mapě, mapa Dust, kde se nám Sinners představí v té modré barvě na CT straně a proti ním Entropic aktuálně na té teroristické. A vidíme, že Entropic se aktuálně snaží spíš tak nějak spotovat, aktuálně rozhodně spot Lizetka, který je lehce nategovaný, bude stahovat zpátky ke svému teammateovi. To bylo jako bait? Menší bait. Jako bait, jenom čistě. Přesně tak. Ale já mám pocit, že Entropic tady baitli baitry. To je vyloženě bait na baitry, ten proces na longu, ale teďka tohle mají Sinners přečtený, tady ještě je připravený BC, ten by potřeboval dát aspoň jeden, anebo dva, anebo tam přidat rovnou třetí od Neofraga. Jediný Honest teď získává kill na Bčkovém sajtu, problém je, že tam je to tak strašně posilněno, že šok nebude očekáván, zůstává poslední Daxen, no a teď už tohle kolo by měli Sinners zvládnout. No tak ten bait nakonec ze strany Entropiku nevyšel, ba naopak Sinners si aktuálně pohlídali to kolo perfektním způsobem a takovým způsobem, který je nám všem moc dobře známý. Letělo tam několik hlav a několik těl hráčů týmu Entropic a opak letělo k zemi. K posledním hráčem, který byl naživu, je Daxen, aktuálně 1-0 pro Sinners. Tak Entropic byli 3-1 a udělali z toho takovouhle pozici. Pěkný flash, který tam padl. Šok bude muset začít zabíjet. Nakonec pouze jeden kill a Bčkový site je okamžitě pod dobitím týmu Entropic. Entropic tam šli ze situace 3-1 proti Šokovi na 1-1, kde Ait musel klačovat, takže tam se objevily chybičky, ale nakonec to zvládli. Teď by potřebovali zvládnout toto kolo. No, potřebovali by zvládnout. Sinners, jak vidíme, tak budou saveovat svůj equipment, který mají na sobě rozhodně dobrý kol. Ono, ačkoliv jsou otevřené, respektive otočené ty dveře na tom Bčkovém sajtu, tak retake 3v4 s podobnými zbraněmi. Potom, co Entropic platnuli bombu, měli tam smoka, měli dostatek času dostat se do výhodnějších postplan pozic, by rozhodně se rovnal prakticky nejenom sebevraždě, co se týče životů, ale i ekonomické. Neofrag jediný, který zůstává vepředu, ten se snaží dostat k nějakým zbraním. Tak jakákoliv zbraň v rukou Neofraga by rozhodně znamenala obrovské problémy pro Entropic, ale tady jsou hned tři hráči, nakonec Neofrag... No, tam hlavně Kapsen zachránil teďka Lekrový život. Přesně tak. No ale tady výborně, skutečně Entropic aktuálně působí, samozřejmě je to začátek celé té mapy, začátek celé té série, ale aktuálně působí velice klidným dojmem a vydají jedno kolo za druhým, teďka ale Lekr hlavně výborně. To tempo, jakým tady Entropic všechno rozbíhají. Podle mě Sinners jsou jak opaření teď tím způsobem, že tady Entropic opravdu naletěli agresivně, strašným způsobem. Sinners to musí zastavit. Sinners musí zastavit to tempo, do kterého se tady Entropic dostává, nebo bude po první mapě, než jim to dojde. Tady opravdu teď Entropic naletěli do tohohle zápasu strašně hladově a jde to hrozně vidět. A to je podle mě ta obrovská změna. Dívej, zase další hráč osvícený bez toho, aniž by byl připravený střílet. Je tam sice pravda, že Beastík tam získá kill, ale jde o to, že se dostal do pozice, kde nebyl ready. Podívej se na to, jakým způsobem tady Entropic jdou dopředu neskutečným způsobem. No je vidět, že ten měsíc pauzy jim neskutečně prospěl. A je to hrozně agresivní. A mimochodem tuhle animaci vidím poprvé, když se ten knife přendá z levé do pravé ruky. Tak třeba ji uvidíme ještě párkrát v průběhu dnešní série. No on tady padá k zemi, ale to v tuto chvíli prakticky nic nezmění na celkovém obrazu tohoto kola. Tady známe tuto situaci. Saxana šok nebude asi, jak to tak vypadá. Každopádně vypadá to, že i Lekr nakonec přežije s těmi svými ušmudlanými 8 životy. No a... chtěl jsem říct, že Daxen by snad i mohl získat tento kill, aktuálně šoková pozice je prozrazená, ale myslím si, že Ait s Lekrem asi nebudou úplně pokoušet to svoje štěstí. I vzhledem k tomu, kolik Lekr má životů, ten bude jistě svejvovat. A byla by velká škoda ztratit vlastně i ty AKčka a ten equipment, který mají na sobě, protože když to dáme dohromady, tak ta peněžní situace podání týmu Entropic je naprosto skvělá v tuto chvíli. Podívej se na ty finance. 10 000 na Aitovi, 11 000 na Lekrovi. No, tak... Ne, tady musí přijít jednoznačně pauza. Tady musí přijít pauza ze strany Sinners. Tady musí přijít promluvení, aby Lekr otevírá nějakou knížku. Stratbook leaked? Očividně. Ale tak se mi to líbí, to je správně old school. A nebo prostě se jde odreagovat trošku. Přečíste nějakou krásnou poezii. Z kapitolu. Tak. Ne, no. neskutečně agresivní hra od Entropic, který opravdu naletěli na ten server neuvěřitelnou rychlostí. A jak se nám to tady začíná pěkně množit? Proč mám pocit, že to nahoře je Henky? To dneska fandil snad každému týmu, který zde nezhrál. Já mám takový pocit, že máš správný pocit. Ale tentokrát nemá medaila na sobě, takže to... Tak uvidíme, co se ještě v průběhu dnešního poslední série ještě vymyslí.
nalejme si čistého vína. Na české scéně tady není tolik hráčů, kteří by mu konkurovali právě v těch aimových duelech. Ale i co se týče právě Evropy, tak já si myslím, že je důležité, aby vlastně si odnavykl podobné ne úplně good habit, bad habits. Takže za mě osobně správná volba, těžko říct, že to třeba i konzultoval právě s Beastíkem, nebo to bylo jenom čistě jeho rozhodnutí, ale jen houšť z jeho strany, jen houšť a prakticky jistě se tak dočkáme několika sprayů z jeho strany. Kenny čeká strašně dlouho a tady je připravený Beastík, ten si bere double kill, bere si triple kill, perfektní molotov, který tam padl, opravdu naprosto ukázkový a Kenny, tak si bere kill. Na mapě Dust. Na té straně je vidět, že Sinners si dávají o něco větší pozor a aktuálně daleko lépe čtou hru svého soupeře. Šok zatím stále na 18-6. No a Kapsen na 2-10, ale to je ten důvod, protože zatím, když Kenny měl 1-2-5 a Kapsen měl 1-2-5, tak ten zápas byl vyrovnaný a on stále je, ale už se to pomaličku začíná nevyvíjet úplně dobře a zase další kolo, kde Kapsen nemá impact a Kenny už má 8 killů. To může být jeden z těch důvodů, proč tady teďka Sinners začínají ovládat ten duel, protože byť to zní zvláštně, Kenny začal hrát a tohle je prostě Dust. Tak přesně jak jsi říkal, jak jsme vzpomínali vlastně i na začátku, tak Dust 2 hodně favorizuje tým, který má výborného vypaře s dobrou formou. Komentátorská kledba. V momenti, kdy tady se snaží člověk najít důvody, proč Sinners začali hrát, tak Entropic vyhrají kolo. Své ruce. Hlavně se naučit správně hýbat myší, no. Hlavně prostě hýbat loktem a ne zápěstím. Stejně jako Kenny bude muset hýbat vším, co má teďka na těle, double kill. A to je one by one. A už tam nikdo nejde. Už tam nikdo nejde. Potom se tam Kenny poslal double kill, tak okamžitě Entropic hodili people run pryč z toho Bčkového siteu a běží úplně jiným směrem. Problém je, že to jsou přesně Sinners. Kamkoliv hráči jdou, tak tam do někoho narazí a ten člověk je tam nebude chtít pustit. No, Kenny si někde vzal do rukou stopku, první značení, a píchnul to tam rovnou před jeho skoupu. Tím pádem Entropic volí tak trošku jiný postup, přichází tady. No, to už je druhý. No, dobře, chtěl jsem říct run boost. Každopádně Ait aktuálně se bude snažit se svým teammatem, kterým je Daxen, něco udělat s tímto kolem, ale nebude mu to souzeno, protože Zetko se postaral o to, aby jeho život byl předčasně ukončen. D, Sinners vedou 9-6 tuto chvíli, ale šok. 21-7. Šok dává neskutečný bomby. Šok. Hlavně tam měl 15 fragů, když Sinners prohrávali asi o 2 body, to je absolutní nesmysl. Tady ještě jednou vidíme ty jeho highlighty, co on posílal. Ale kdybychom měli brát fragy na... Byl to Hazard, ten hráč, bývalý spoluhráč Blade'a. Dostal jsem informaci z produkce a zároveň taky doběhl dílej na Twitch chatu. Byl to Hazard, bývalý spoluhráč Blade'a, který měl obrovské problémy s karpálama, jestli si dobře pamatuju, tak nakonec kvůli tomu snad i skončil s hraním. Děkuju mnohokrát, protože by mi to vrtalo hlavou. Takže jsme to měli i tady u nás. Měli jsme to i tady u nás. A jenom abych dokončil tu předchozí myšlenku, abych tady nebyl jak veverka přeskakující z větve na větev, tak teďka bude strašně záležet na tom tempu, jaké tady teď zase oba dva týmy nastolí, protože pokud Sinners budou hrát pomalé a komplikovaně a budou vyhrávat kola, tak si myslím, že by to Entropic mohlo trošku vytrikovat tady v tomto ohledu. Ale Sinners nebudou hrát agresivně, já si nemyslím, že uvidíme agresivitu, ba naopak, spíš tady od Entropic čekám agresivně zahrané CT a Šok může začít sbírat, sbírá první, sbírá druhý! No, to je obrovská komplikace pro Entropic, samozřejmě ten agresivní push longu si myslím, že byla dobrá volba, ale tam musel přijít trade, ten nepřišel, tím pádem je ta situace 3v5 a osamocený Kapsen na A-siteu bude čelit kavalerii v podobě útoku Sinners přes ten shortový áčko. Je to šance na redemption pro Kapsena za tu první halfu, problém je, že už je naspotovaný, Šok tam poslal damage, Kapsen má 2-13, musí, teď to chce se vykoupit z toho, jakým způsobem Real získává první kill, získává druhý. No pojď Kapsene, nakonec Neofrag získává ten kill zpátky, ale pořád dobrá práce. Jestli se nepletu, tak Kapsen vlastně za toto kolo, za první kolo druhé poloviny získal stejný počet killů jako za celou první polovinu. A Kapsen musí hrát. Entropic potřebuje Kapsena, tohle je Dust, to je mapa pro vypaře jak blázen a Kapsen musí hrát. Bez toho takto Entropic bude mít strašně těžké. Ale co se to tady děje? Ale chyby! A ho nezabíjí tři hráče, neskutečné tapy, které nám tam předvedl tento hráč týmu Entropic se svým USPčkem. Teď strašně darované kolo ze strany Sinners. Nádherně vytapováno od Honese, my to ještě uvidíme v replay, podívejte se na jeho výraz. Ten kulišácký úsměv. Šťastný honísek právě teď.
Ne, ale to je přesně to, co vlastně zdobí hru Entropiku. Tam, když jsme mluvili o tom, že Sinners mají vyrovnané individuality, tak Entropik na tom nejsou. Vlastně o tolik hůře. A vlastně Entropik se Sinners mají spoustu věcí ale relativně společných. Ale to trvalo dlouho strašně. Tam ty střely ze Sinners lítaly, ale netrefovaly. A tohle je darované kolo teď v tenhle moment. Z toho se Sinners budou těžko vzpamatovávat, pokud by prohráli i tohleto kolo. Je tam nákup. Je tam nákup. Dobrý flash, který padá na long, zároveň dobré hečko, které padlo Beastíkovi pod nohy, ale hitlo pouze za 20. Ach, opět to staré známé, ne úplně efektivní hečko. Každopádně, co jsem předtím chtěl říct, je to, že vlastně Sinners a Entropik mají některé věci společné, a totiž, že jsou to sestavy, které neměnily, vlastně respektive týmy, které neměnily svoje sestavy v průběhu posledních pár měsíců. Jsou to týmy, které mají ty nejvyšší ambice. Ale kde se aktuálně dělí Sinners a Entropik, tak je to, že Sinners aktuálně ty ambice naplňují vlastně do puntíku. A do pořádně výrazného puntíku. Zatímco Entropik aktuálně relativně strádali, co se týče těch výsledků, ale v poslední době šli nahoru, co se týče herní praxe a toho, jakým způsobem se prezentují na spoustě map. Jejich mapů se rozhodně o něco rozrostl. A uvidíme, zda to budou schopni potvrdit právě proti bezesporu domácí jedničce týmu Sinners v úvodním zápase. Když tady takhle mluvíš o tom, že Sinners hráli ve stejné sestavě, mám líknout změnu sestavy Sinners na konci roku. Mám to tady říct, tak já to řeknu. Všechny mi to rouška. Neofrag jde pryč a já jdu místo něj. Sinners chce totiž zacílit příští rok na Evropu, takže jsme se domluvili. Jsi nečekal, viď? Počkej, myslíš, jako, chceš mi říct, že se rozhodli třeba na základě tam nebyl, tvojí jedna vejíčka s Neofragem, jo? No, tam nebyl problém to, že jakoby Neofrag chtěl někam jít, oni prostě chtěli mě. Jo, chápeš, logicky. Každopádně teď by určitě Neofrag chtěl potvrdit své místo, ale Kapsen začíná zabíjet a to je to, co je potřeba nakonec. Zetko tak to vrací zpátky, ale to vůbec nevadí. Tohle Entropik zvládají a to bylo strašně důležité kolo. Teď a tak jsem stále čeká, podívej se na tu trpělivost. Ale zase je to Hones, Neofrag sice zabíjí Daxena a Zetko získává no scope skrz smoke na Honese. Tak to je rozhodně nepříjemná situace pro Entropik. Když se na to podíváme, tak samozřejmě Sinners to kolo budou mít stále nesmírně těžké a je velmi pravděpodobné, že Entropik ho vyhrají. Ale i tak, tady ten kill byl tak trošku něco navíc. To byla taková menší prémiovka. Já byla darována. Myslím, že tady vůbec hráči můžou nějakým způsobem dostat ke zbraní. Já vím, že Zetko asi už ne, ale Neofrag jde dopředu. Může se dostat k tomu scoutu. Ale nevím, jestli bylo úplně worth it. Každopádně, tohle už začíná být ta fáze zápasu, kdy se opravdu bude lámat chleba. Tak no tohle uvidíme. Kolo je velmi důležité. A zase Sinners útok na Bčkový site a zase... A podívej se na to, tady skoro přišel ještě kill do smoku. Jak by ne? Takovým způsobem zvláštním, co to... Jak to... Ono je pravda, že Sinners moc často na dustu nevídáme, takže to je těžko říct, jak moc tohle je obyčejná strategie, ale... Nutno ale říct, D, že naposledy, když jsme viděli Sinners na dustu na československé scéně, tak si udělali vlastně z Esuby dobrý den. Tohle bude strašně důležité, pokud tady Beastík zabije Kapsena, tak to bude mrtvá spojka na midu, která udělá strašně moc a Kapsen tak tam nemá angle, pokud by se Beastík rozhodl vyjít. Já vím moc dobře, na co Beastík čeká a nakonec Kapsen bude couvat. Protože zatím stále ne. A ten zoom byl slyšet. Tam pokud Beastík půjde dopředu, tak to bude strašně důležité. Kapsen minul ten flick. Tohle je strašně důležitý kill. Ono se to nezdá, ale ten mrtvý hráč na midu rozděluje vlastně obě dvě skupiny na dvě a dvě. A na straně Sinners jsou hráči tři, takže pořád to bude 3v2, ale Daxen se dobře vytáhl. Dobrá reakce o ten Entropik. Perfektně zareagováno. V momentě, kdy tam padla ta midová spojka, Daxen jde do pozice, kde může překvapit. Teď Kenny potřebuje timing trošku a ať tam hraje okolo toho, Daxen jde do souboje, nakonec vyhrává proti Zetkovi. Kenny tam dostal nahitováno od Aita a Ait vyhrál důležitý souboj, ale Beastík mezi tím upálil Daxena. Teď co s tím časem? No nic moc. 25 vteřin do konce kola, Beastík v situaci 1v3. Ait je skoro mrtvý, ten je na třech životech. Okay. Beastík stále bomba na zádech, ale tady je připravený Laker. Hello, 12-12. No a má Deagla, tak samozřejmě to je jako pocket vipo. No ale přemýšlím, že Šokta má celkem dost utilit na to, aby tam třeba přišel drop něčeho. Ale ten granát, ten zabolel. Ono ty granáty celkově tady na tom dustu, co jsme zatím viděli na této mapě, bolí fakt šíleným způsobem. Šok zabíjí Aita, tak se na základě toho okamžitě já se nedivím, já kdyby věděl, že tam je Šok, tak běžím pryč. Ano. A Šok má fantastickou hru, takže to dává smysl. 12-12, velmi důležité kolo, finance na obou stranách jsou mizivé. Tohle je mnohem důležitější kolo, než se na první pohled zdá. Daxen získává kill, Šok to traduje zpátky. Šok si pravděpodobně dostane na 30-kovou bombu v tomto zápase. Kapsen by potřeboval začít zabíjet. Teď je on ten poslední, který zatím brání tomu postupu na Ačkový site, ale dobře stahuje. Tohle dává smysl počkat na své dva zbývající spoluhráče. Bomba bude položena, tady s tím už hráči Entropik nic neudělají.
Okamžitě přichází zdvojení na shortu. Jeden z hráčů zůstává na sajtu a tady přichází Lekr. Šok bude muset být připraven. Ten už má na kontě 2 kily v tomto kole, ale bude si muset dávat pozor, protože hráči jsou na rampě. Tohle Šok nebude čekat, tam nikdo není ze shortu, kdo by mu pomohl. Šok nakonec stejně byl schopný zabít ještě Kapsena. Zůstává Kenny, Neo a Zetko, kteří budou bránit tenhle ten defuse, o který se budou Entropic snažit, ale bohužel bomba je položena pro ně. Zetko bude první v tom souboji, získává první kill, Lekr to traduje zpátky, Neofrag zabíjí Lekra 13. A zatím možná ten nejdůležitější bod tohoto duelu půjde pro Team Sinners. Ale tohle je Dust Baby, tohle je AWP mapa, tady rozhodují vypaři a Kapsen tady teď strašně, strašně chybí na straně Entropic. A věřím tomu, že kdyby teďka Kapsen začal hrát, tak jak jsme zvyklí ho vidět hrát, tak Entropic ještě úplně klidně pošlou tenhle ten zápas do prodloužení a nebo klidně vyhrají. Teď nebo nikdy, to je to, co si Kapsen musí říct. Je tak a Neofrag tady opět poznal chuť granátu, no a není úplně dobrá. Je to na 72 HPček, rozhodně krok správným směrem pro Entropic a tady ten duel bude strašně důležitý. Nakonec ho Daxen vyhrává, tady ta jedna V1 klidně může nasměrovat Entropic směrem vlastně po delší době k výhře tohohle kola, ale nechme se překvapit, 4v5 situace z pohledu Sinners rozhodně stále více než hratelná. Ale Entropic po delší době získávají ten entry frag a uvidíme, zda budou schopni ho i potvrdit, což je kolikrát ta daleko důležitější statistika. Entropic moc dobře tady tenhle ten smoke znají, takže okamžitě věděli, kde ten hráč musí stát, aby tam ten smoke takhle byl hozen, proto tak tam okamžitě přišlo děrování. A já zrovna u Entropic věřím, že strávili u dem desítky hodin. 54 do konce kola. Přesně tak. Teď už není čas na desítky hodin, teď už doslova zbývá jenom 45 vteřin a nějakým způsobem tady Sinners už musí začít tlačit dopředu a nemají žádnou kontrolu nad mapou. Bomba je na T-spawnu, dva hráči na longu. Kenny společně se svým spoluhráčem půjdou do pasti. Tam je připravený jeden z hráčů Entropic, který to tam hlídá hnedka za rohem. No a je to Ait, že pokud někdo může v rukou třímat osud svého týmu, hlavně je tam dobře, je tam šikovně postavený crossfire, protože Ait půjde do souboje. Nakonec získává první kill, získává druhý, získává třetí. A přesně teď v tento moment tak přichází ta fáze, kdy budete slyšet nejvíc a budete vidět nejvíc zároveň. Protože teď vás oba dva týmy potřebují, teď začnou ty nejdůležitější kola. Daxen moc dobře ví, že na tom longu začíná útok, snaží se stáhnout do bezpečí a tohle nebude stříhat. Nakonec Daxen nebyl schopný získat kill, byl to Kapsen ze sajtu a ten si připisuje rovnou double kill. A to jsou přesně ty killy, které od něj Kapsen čekáme. Kapsen se probouzí a je lepší pozdě než nikdy a musí si dávat pozor. Nakonec ustřelená hlava, opět trošku smůla na Kapsenově pažbě, ale je to Lekr, který získává kill. Neofrag do smoku přímo na Lekra. Honest v situaci 1v2, Sinners měli tohle kolo pouze s pistolkama. Šok dokonce ani nemá Kevlar, až tak nízký nákup to byl. Neofrag dostává natečkováno a není mrtvý. Honest neví, odkud letí střelby. 15. bod na straně Sinners v tomhle kole, kde nákup nebyl a Entropic v problémech. A nejenom v těch finančních. No, teďka jsme mohli krásně odezírat Zertu, Kennyho, nebo spíš radši ne, ale to krásně potvrzuje to, jak je tento zápas nabitý emocemi. Na druhé straně Lekr aktuálně velmi smutný, protože tady to kolo bylo právě tím kolem, které bylo rozhodně rozhodující. Vidíme Entropic, kteří se snaží trošku zachránit tu situaci. Je tam Scoutka, je tam MK, je tam Famas, vidíme tam nějaké SMGčko, vidíme tam samozřejmě i Deagle, ale to je úplně jedno, když Kenny tak to zabije Kapsena. Ale proč zase Kapsena nechce toho kluka už bejt? To je skutečně nelibé. On si přišel normálně zahrát na dás, dívejte se, co mu děláte teď. Nakonec ještě Honest umírá a tohle už smrdí GG, protože všichni tři hráči Entropic jsou teď momentálně na druhé straně planety a Sinners mají pod kontrolou Bčkový site, 5 hráčů naživu, BC jediný lehce nahitován. Entropic tam nemají ani výbavu, se kterou by v tomhle kole mohli bojovat. A pomalu, ale jistě se nám chystá analyst desk. Stejně jako dost pravděpodobně se Kenny chystá už rovnou na další mapu po tom, co byl odchycen item. Těžký retake, Šok dodává no-scope granát Lekrovi, to je klasika. A Daxena i přichází k sajtu, Neofrag si bere kill. Dámy a pánové, Sinners vítězí na mapě soupeře v této BO3 sérii. Vítězí na Dustu, uvidíme se na Infernu 16-13. Dámy a pánové, vítejte zpět, my děkujeme Analyst Desku za to, že nám to všechno krásně rozebral a vítejte zpátky tady u komentátorského stolku. Mé jméno je Detain, společně se mnou je tady Storm, no a my jsme stále součástí mistrovství České republiky a teď nás čeká druhá mapa a tam bude peklo, nejenom kvůli tomu, že se to jmenuje Inferno, ale kvůli tomu, že Sinners, pokud zvítězí na této mapě, tak si odnáší vítězství první BO3 série, pokud Entropic vyhrají, tak se podíváme na mapu třetí. Ale je strašně zajímavé, že Kapsen taky na Ačkovém sajtu a je tam s dvěma životy a stejně Entropic nespůsobuje žádnou posilněnou rotaci
ani nic dalšího. Že jednoduše řečeno stále Entropic drží tu trojici živých hráčů a žijících a plnoživotných hráčů na Bčkovém sajtu a nepřichází tam podpoření Ačka, když Kapsen má dva životy, a je to kvůli tomu, že Entropic moc dobře ví, že ten útok bude vedený na Bčkový sajt. Problém je ale, že ti dva hráči jsou strašně daleko a Šok otevírá na Daxenovi. Tady je připravený Honest v Darku, to bude hráč, který bude reagovat jako poslední a reaguje fantasticky. Je to triple kill a už to tam vypadalo nebezpečně. Lekr na jednom životě, Kapsen na dvou. Tak já nevím, jestli to jsou tři bratři dohromady tady, ale každopádně ty životy, těch je fakt málo a podívejte se na to, však to jenom ofoukne vítr a je hotovo. Kapsen stále na dvou životech od startu kola proti třem hráčům Sinners. Tady asi není co vymýšlet, ten pravděpodobně bude uzemněn a taky, že bude. Sinners si berou pistolkové kolo. Ale kvalitní content nonetheless, nicméně Daxen teďka výborně tady. Byl ten velmi rychlý push, ale nakonec tak se byl potrestán s granátem v ruce, Beastik výborně repíknul. Ale tak je to zase něco nového, ten Tropic, samozřejmě taky je to nákup poprvé, ale tady tohleto zkusit hnedka v prvním full buy roundu, zkusit takhle agresivně vyběhnout ten banán, zatím z toho Entropic stále ještě získávají. Samozřejmě pokud by to bylo 4v4, tak ten push na ten banán by se nedal moc považovat za úspěšný, ale takhle je to naprosto v pohodě. Kapsen si připsal první kill na tom midu a... Výměna stráží. Hlavně na tom Bčku, dává to smysl, ono pokud chceš mít tři hráče na Ačku, tak je lepší na tom Bčku mít vypaře a zase i přesto, že ta první mapa pro Kapsena nebyla podařená, tak teďka to jednoznačně značí, že Entropic vnímá důvěru, protože je tam na CT sám. Pokud Kapsen nikoho nezabije a umře, tak ti garantuju, že Entropic ani nejde do rotace. Oni ani nebudou rotovat na ten Bčkový site, pokud tam Kapsen rychle umře a nezíská jediný kill. A podívej se na tu trpělivost, nakonec přece jenom získává kill. Fantastická práce. To je přesně ono. Ale ty jsi zmínil to, že vlastně Entropic věří Kapsenovi, ale mně se na tom líbí, že Kapsen hlavně věří sám sobě. Protože i přesto, že vlastně jeho výkon nebyl úplně ideální, tak skutečně jednoduše on se svým VIPem páchá neuvěřitelné škody. Aktuálně to i potvrzuje. Zabij i Zetka, Kenny poslední baštou naživu a už práce. Ani to neplatí. Přesně jak Kapsen si píše quad kill a tohle je přesně to, co Entropic potřebuje a hlavně Kapsen potřebuje na start tohohle duelu. Tady mohl být katastrofický scénář, vždy tady je katastrofický scénář, ale tady byl napsaný naprosto přesně v momentě, kdyby tam Kapsen umřel, třeba kdyby tam nepřišel ten smoke na CT a místo toho, tak by tam někdo píknul a poslal Kapsenovi hlavu, tak je to 4-0 pro Sinners a tři hráči Entropic na Ačkovém sajtu saveují. Místo toho, aby to dopadlo tím katastrofickým scénářem, Kapsen získal triple kill na tři útočící hráče. Tohle je nádherná ukázka herních kvalit tohohle hráče, který je prostě schopný vypočítat, jak moc času potřebuje quickscope na Kennyho. Nádherná práce, Kapsen is back. A rozhodně, Kapsen is back tu nejdůležitější možnou chvíli, protože Entropic se rozhodně potřeboval dostat na scoreboard a získat to úvodní kolo. To se jim povedlo i právě díky fenomenálnímu individuálnímu výkonu tohoto mladého snipaře. Týmu Entropic a tady potvrzuje to, že jeho forma je vzrůstající. Zabíjí Kennyho, takový 1v1 souboj mezi těmito dvěma vypaři. A Neofrag to vrací zpátky na Daxenovi. No, jakoby my jsme tak trošku vynechali jednu věc, my jsme úplně zapomněli na něco a to je, že Kapsen sice začíná zabíjet, ale Neofrag má 7-0-1 v pěti kolech. Ale Kapsen silnější a rovnou double kill. Honest, teď to vypadalo jak team kill trošku, viděl jsi to stejně? To trošku vypadalo, ale... Další gemmeit, nejenom fake rest, ale máme tady fake observer, který tady působí, že to vypadá jak team kill. Ta toxicita trošku odpadla, protože ve skutečnosti jsou hráči kamarádi. Kdo ale není kamarád s tímto kolem je Daxen a Kapsen, kteří jsou mrtví. Dynamické duo nám padá, co teď budeme dělat D. Každopádně 4-4 aktuální stav, který vidíme. Reflektovaně na tom scoreboardu, ale co se týče hráčů aktuálně naživu v kole s pořadovým číslem 9, tak už to tak není růžové pro tým Entropic, kteří aktuálně ztrácí dva hráče, právě Daxena s Kapsenem. A Honest, Lekr a Ait, tady to trio se bude snažit zamezit tomu executu na Bčku, jak vidíme, o které se bude pokoušet Sinners. A za malou chvíli tam ale padnou Entropic smoky. To čte? Entropic to čte, tohleto? A to je sázka, podle mě v tuto chvíli už na jistotu. Já bych se divil, já si myslím, že Šok možná... Ne, tohle bude bait. Tohle bude úplně kompletně snězený bait ze strany Entropic, ale zase na druhou stranu, ono ať už je to jakkoliv, tak tady 50 na 50 je furt strašně dobrý, protože ty máš 50 na 50, že vlastně budeš ve třech na jednom sajtu proti pěti,
anebo savneš. Přesně. Takže za mě naprosto v pohodě, že se tady Entropic grouply. Já si myslím obecně, že rozhodnutí Entropicu, který zatím jim ve většině případů nevychází podobného rázu, tak jsou kvalitní. Tam skutečně kolikrát chybí jen trošku štěstí. Ale Entropic se rozhodně jde zatím a mně se neuvěřitelně líbí, jakým sebevědomým způsobem hrají a je vidět, že ten měsíc navíc jim rozhodně přispěl duhu. A vlastně předváděli i fantastické výkony v SE, jsme mohli vidět jednu výhru za druhou. A snaží se tak na to trošku navázat, na tuzemské scéně. V tom vrcholu celé této sezóny. Právě na MČR. A vlastně ten úvodní zápas je z kategorie těch nejtěžších. Celkově ta skupina si myslím, že prověří schopnosti všech hráčů, všech týmů. A hlavně ty mentální, protože tady si myslím, že doopravdy bude rozhodovat v každém tom zápase, nejen v tomhle, ale budou rozhodovat obrovsky malé detaily. Bylo o strašně moc lepší, než když prohrává. Já nevím, jak to vysvětlit. Já asi úplně chápu, jak to myslíš v tuhle tu chvíli. Já osobně bych si přál třetí mapu, protože si myslím, že nejen diváci, ale celkově i hráči si to zaslouží za ty výkony. Zatím veskrze vyrovnané obě mapy. Ale přece jenom, Sidrs o něco napřed a tady Kapsen USPčkem posílá hned dvě hlavy, tak to je rozhodně nečekaná proměna v této rovnici jménem Execute na A-side z pohledu týmu Sidrs. Ale to je chyba na straně Sidrs, rozhodně neskontrolovaná pozice, Shock dostává nahitováno na 4 životy. Entropic tady teď hrozně pěkným způsobem jde pro tohleto kolo. 4v3 je navíc ještě získané zbraně, Shock na 4 životech. Chyba na straně Sinners, jedna jediná chyba a to je přesně to, co jsem ti říkal, Stormen, že tady ty týmy jsou tak strašně dobrý, že každá jedna malá chyba rozhoduje kolo a tady takto krásně můžeme vidět, podívej se na to, byl to opravdu Kapsen a byl to Kapsen USPčkem, který rozhodnul toto kolo ještě předtím, než se dostřílelo zbytek hráčů a je to jedna neskontrolovaná pozice, tam přišli hned ze startu, nějakým způsobem fakt vyhrát to kolo třeba 4v0 třeba. Zajímavý střet tady, samozřejmě ty USPčka nechceš úplně kontestit. Ale podívej se na tu rychlost, tak tohle si Sinners tuší, ještě předtím, než tam začaly padat granáty, Sinners už běželi na Bčkový site, tady je Neofrag, ten čeká, získává první, získává druhý, nebojí se si počkat, on není nahlášený, nikdo nenahlásil, to nebyly killy přes smoke, přichází Shock, zabíjí Aita, miskomunikace na straně Sinners, tady hráči přichází skrz smoke, Neofrag si bere triple kill v tomto kole. V tu chvíli někde u boileru, takže ten defuse kit tam byl, jenom ho neměl ten hráč, který ho defuzoval. Tak tentokrát to není Daxen, který je usmrcený, ale je to Hones, který umírá skrz smoke, Zetko zabíjí Daxena. Sinners hrají vytažený default, vidíme to. Sinners hrají vytažený default a vidíme to teď na těch pozicích, kde padají ty killy, protože první kill padl na banánu ještě před zítkou, druhý kill tak padl někde před fake midem, ale Ice tady začíná fantasticky čistit. Teď je tady Kenny a Ice tady v rozběhu, absolutně nezastavitelná mašina a Sinners ve dvou hráčích. Sinners ze dvou hráčích a právě Ait je ten, kdo se o to aktuálně přičinil nejvíce, protože má 3 killy na svém kontě. Entropic, tak díky němu můžou vyhrát kolo, které se rozhodně nevyvíjelo v jejich prospěch. Teďka aktuálně se i Kapsen zapsal tímto killem na ten scoreboard v tomto kole. No, zajímavý vývoj, no, rozhodně. Z ničeho nic, z 0 na 100 pro Entropic. Někde v polovině vlastně tady toho, řekněme, splitu, kdy on říkal, že vlastně i ve svém týmu tohle je průser. Kolují ve třech lidech. Tohle je velký problém, který se právě stal na Bčkovém sajtu. Neofrag musí dávat hlavy a tohle je právě konec kola v tenhle moment. Entropic si berou a srovnávají na 10-10, protože tady už Sinners do retakeu nepůjdou. A zatím rozhodně vychází Entropicu hlavně ten Bčkový site. Je vidět, že skvarámě abuzují ty pozice a jsou schopní výborně exeknout ten Bčkový site. Sinners aktuálně nemají odpověď na tady ty execute a uvidíme, s čím nakonec přijdou. Co je teďka hysterie, je to, že Sinners budou saveovat ty zbraně, které mají na sobě, jak by taky ne, ta finanční situace nevyznívá vůbec dobře. Tak. Na naštěstí mi to předtím neřekl, až odcházel, takže bohužel nevím. Ale teďka vím, takže Neofrag se tady snažil trošku právě něco změnit, pušoval Osamocen, ale to je ta největší chyba. Osamocen pušoval ten banán skrze smoke. No, on tam měl padat flash a Neofrag zrovna je na 22 killů, ale samozřejmě tohle rozhodně nepomáhá Sinners, zvlášť za toho stavu 12-10, kdy už začíná jít do tuhého a Sinners tady zase začínají další kolo 5v4, kdokoliv by to potřeboval vrátit teďka zpátky. Kenny tady má těžkou pozici, protože tohle je na flick, nakonec trefuje Lekra, okamžitě očekává ten náběh, je tam ještě Shock, který mu kryje záda, Shock fantasticky. To je skvěle. Výborná kooperace, Kenny okamžitě ještě i na Daxena z Hauzu, tihle dva kluci tady teďka rozběhli symfonii, nakonec Kenny minul. Myslím si, že Shock si bude očekávat, nakonec prohrává ten duel 2v2.
Tak to byl souboj několika zajímavých duelů, aktuálně tady 2v2 situace, pak se určitě vrátíme k tomu, jakým způsobem tam Kenny s Šokem zahráli ten short, protože byl výborný cover, vlastně víceméně Kenny získal frak, nabejtil sám sebe a potom tam byl Šok, to bylo nádherně zahráno. Neskutečná symfonie, těžko říct, proč pak nehitnula ta střela za ten vozík, protože to vypadalo jako, že Kenny byl on point. Teď ale Beastík a Zetko ve velmi těžkém retakeu, zase je tam postavený crossfire, kluci si musí navzájem krýt záda, problém je, že oba dva jsou otočený špatným směrem a Kapsen si bere double kill 13-10 pro Entropic. Ale tady jde krásně vidět, jakým způsobem mají Sinners tolik strategií, jak ty věci zahrát, protože vem si, že to bylo 13-10, Sinners prohráli několik kol v řadě. A najednou se to úplně změnilo. Sinners šli ve třech na banán, dva hráči tak postavili vlastně na shortu, jestli si vzpomeneš, jeden byl pod střížkou, druhý tak byl na střeše, to jsme od nich celou dobu neviděli. A Entropic prostě mají několik kol v řadě, nic Sinners nevychází, tak zkusí strategii Zeta, která najednou prostě zafunguje. A vem si, že jiný tým tak by zkoušel furt to, co má naučené, to, co nevychází. A Sinners může přijít s něčím úplně novým, co jsme ani jednou neviděli, a najednou jim to začne vycházet. Proto jsou Sinners tak strašně těžkým soupeřem, ale nic to nemění na tom, že to, co by Sinners vycházet mělo, tak prostě nevychází, protože Entropic tady hrají fantasticky a hlavně jsou aimově on point. Ten tým by dneska podle mě porazil úplně každého, co tady na turnaji je. Kenny minul důležitou střelu a teď selhává velmi. Na sajtu zůstává ještě Zetko, ale ten to bude mít teď velmi těžké, ale je to double kill. A zase je to ta Zed, co Sinners, co známe, triple kill, Daxen až získává ten kill, ale na to okamžitě reaguje Beastík a Kapsen v situaci 1v3. A když se lže Kenny, hodnocení jako favoriti na vítězství, tak naprosto právem, a i kdyby to tady šlo do třetí mapy a Entropic nakonec vyhráli, oba dva týmy tady předvedli naprostou famózní hru. A teď ale podívej se na to, co si prostě Sinners dovolí, to už je stránka 500 strategií. Teď zase pop flash na fake mid, kam přichází Zetko. To je ten důvod, proč jsou Sinners favoriti na výhru mistrovství České republiky prakticky od všech. No, skutečně mají připravenou a prakticky jakoukoliv možnou variantu, kterou bys byl schopný vymyslet. A tohle je skvělá změna tempa ze strany Sinners. Zkrátka jednoduše, Entropic se nemají jak připravit na to, co Sinners budou dělat. Protože to prostě nejde. To je tolik věcí, co Sinners dělají. Já jsem tady specificky vyjmenoval to jedno kolo, kde dva hráči byli na shortu, jeden byl na střeše, druhý pod střechou a tři hráči pushovali banán, což byla jedna strategie, která vyšla, a teď zase flash na fake mid a Zetko, který tam pushuje skrz mid, piknout fake mid, získat tam double kill, okamžitě 5v3. Jak moc jsou ty dvě strategie podobné? No, asi jako Strikerovi analytické schopnosti z Shadyho třeba. To prostě nemůžeš srovnávat. Ale stejně obě výjdou a na obě dvě se nedají připravit. Striker mě probodává pohledem přes úplně celé studio, já jsem to myslel v dobrém pro tebe. Striker nevypadá přesvědčeně. 14-13, Entropic ve třech, Kenny si tady volí nebezpečný skok, ale timingově mu vychází, Lekker umírá. Zůstává poslední Hones a Kapsen. A no. Ještě další ping, který tady přichází na Honese. A ten bombplant bude strašně důležitý, podívej se na ty finance, on nepřijde. Nakonec bombplant nepřichází. Hones bude muset co nejrychleji, nakonec přichází ještě s fragem. Nemůže si dovolit plantnout bombu, ale opatrně Sinners. A teď už to zabrzdili, 9 vteřin do konce kola, přichází tam flash. Hones nakonec přežívá ten plant bomby, ale nepřežívá to, co přijde potom. 15-13 pro Sinners. Hones tady jde dopředu, velmi jde dopředu. Samozřejmě tohle hráči Sinners nemůžou moc čekat, kvůli tomu, že tam přichází ty smoky. Nakonec tam přichází pop flash dopředu, neofrag. To zkusil, vrací se zpátky, vyšlo to tak, viděli jsme na radaru, jak už mu tam na záda dýchal Hones, ale hlavně tohle je Entropic a jejich dobrý pohyb na Bčkový site, protože jsou tady v 5 hráčích, Sinners na tohle nejsou připraveni, tam jsou pouze 2 hráči, je tam Beastík a Neofrag, no nejsou připraveni, je tam Neofrag si bere první kill, nakonec Beastík se též připisuje na party, ale je to Lekr, který traduje. A Beastík stahuje a bude čekat. Problém ale je, že tady je jeden z hráčů Entropic vytažený, byl to Kapsen, který tak trošku nepochopitelně opustil ten site. A teď už jsou to pouze 2 hráči, je to Ait a Lekr. Ta naděje je pomaličku, ale jistě, začíná klesat. Sinners ve 4 hráčích půjdou do retakeu. Tohle bude strašně těžké a mě strašně líto Entropic za to, jak fantasticky tady tenhle duel hráli. Dámy a pánové, Sinners poráží Entropic 2-0. 2-0 a musím říct, že jsme sledovali takhle vlastně v úvodní den fantastické souboje, nejenom tento, který ale rozhodně byl tou pomyslnou třešničkou na dortu, protože si myslím, že tohle to je přesně ten důvod, proč vy chcete sledovat
podobnou akci a proč my to tak rádi komentujeme. Za mě osobně jeden z nejlepších zápasů, které jsem měl tu čest komentovat. Jsem nesmírně rád, že se nám Entropic takto prezentovali. U Sinners samozřejmě taky, ale tam už jsme na to tak nějak trošku zvyklí, ale Entropic opravdu zapracovali na veškerých svých chybách, kterými se prezentovali v té úvodní části sezóny. A rozhodně bych, respektive rozhodně jsem zvědavý na to, jakým způsobem budou hrát proti ostatním týmům. Protože ano, je to skupina smrti, ale Entropic si myslím, že aktuálně by mohli mít nad sebou nějakého toho Anděla Strážného. Já jsem si 100% jistý, že pokud Entropic budou hrát tak, jak hráli dnes proti ostatním týmům, takže se z té skupiny dostanou. A tomu věřím. Pokud se dnes budou hrát tak, jak hráli dnes proti Entropic, tak porazí každého ve skupině. A myslím si, že jsme viděli. Já doufám, že jsme neviděli nejlepší Counter-Strike, protože nás čekají ještě další 4 hrací dny, ale tohle to byla opravdu ta top úroveň, kam se vůbec můžeme dostat. Tohle to byla fantastická podívaná a hlavně strašně rád bych řekl, jakožto reprezentant Sinners, všechna čest Entropic, všechen respekt Entropic. Já si ten tým začínám fakt oblíbívat pořád, to je český slovo, já si mluvím. Jo. Já to nechci opakovat, to je pořád víc a víc. Mně začíná být ten tým sympatičtější, pořád víc a víc s těma výkonama, tím, jak fungujou. A teď to, co tady předvedli, tohle nebyl boj, tohle byla válka doslova, která tady probíhala na Infernu. A všechna čest, všechna úcta, všechen respekt, nádherný Counter-Strike.